Dobrý, já jsem Šedrana, vítejte u páté epizody ze série Pixelmon Johto s Getfirem. Ale já. Ale ty. Jdeme na gym. Já už tam běžím. Meď. Já jsem v offscreenu tady vyřezal toho maníka. Já ještě ne, já ho tam ještě mám, ale na levelu jenom mám, takže jsem na to ready. Já nemyslel tebe, já myslel toho maníka předchozího. Tady se čeká lajně, jo? To je cool killer. Jo, já jsem tu lajnu předběhl. Cool killer, já jsem měl teďka race s tím cool killerem. A máš vypnutý levelování? Mám. PG avoided the attack. Bože, to bude trvat týden. Má PG level 15 jako první člověče. Minule mi přišlo, že tam měl něco jinýho. Jsi říkal 17 posledně. Já nevím, podle mě je to zhajkovaný a poslal proti mě něco jinýho. Takže šance na výhru si právě zvedli o 100%? To poladili, hele, určitě. Viděli, no, že to nedáváme, tak tam hodili něco jiného, jakou cestou. Kam jdeš? Horší, co přebíháš? Do řady, ne? Horší je, že používá... Hej, já jsem ho ještě netrefil ani jednou. Ty cool killer si myslíš, že mě tady přeběhne? A jde cool killer pryč? Ty cool killer, tyjo, si myslíš, že to tady, tyjo, vyraští na první pokus? Yes! První pryč. Okay, vidím tam level 20 něco. Pidgeotto to level 20. To je v pohodě. No. Není. Má umí twister. To ještě vydržíš ránu od něj. On to avoiduje. Jak avoiduje? Prostě dá avoided attack, to je když se netrefíš prostě. Jak avoiduje? Pořádně mu to hodí do obliče. 90% trefa. Mám jedno healthko. Yes. Nice. A znova avoid. Já jsem ho měl nechat levlit. Aha, tak mi umřel Captain Koule. Rip Captain. Tak, teďka tam pošlu vlaštovku. Vlaštovku proti její vyšší evoluci. A pojď, máš na to. Teď mi to tady začalo blikat jako stroboskop. Krásu. To je tak napínavý. To jsou ty dramatický záběry. Asi to nedám. Dej mu Quick Attack nebo něco. Quick Attack jsem mu dal? Aha. Co mám dát jinýho? Já nevím, Quick Attack je dobrý. Je dobrý, ale ne, když jsi prostě proti stejnému Pokémonovi. Hej, já to asi jako run. To nemůžeš, ne? Můžeš. Jo, okej. Okay. Kahoru nasekat. Pomsta! Já si příště zapnu to levelování. Jo. Máš podvádět to, okej, okay, tak jo. Já tě nepráskám, pokud tě nepráskne někdo z těch lidí, kdo na to kouká, jak je to v klidu. Z těch pěti lidí, co na to kouká. Jo, z těch pěti lidí a jejich příbuzných. Jo, nějaká babička, strejček, tetička. Jo, těch 10% z toho domova důchodců vlastně. To jsou oni. To jsem zapomněl, ty jo. Ty jsou tam nastartovaný. To zatím dobrý, dvě kola, toto je na plný životy, pidži na půlce. No, já jsem PGO one hit nul. Vypadá to neděje. Já jsem začal s Totoroilem. Takže šetřím tu tajnou zbraň, víš. Jaký level má tvoje tajná zbraň? 14. Tak to má stejný level jak ta moje, že tam moje tajná zbraň to nevydržela. Počkej si, až na tebe jeho tajná zbraň použije twister. Ale, to bude v pohodě. To už zase, už se tady plní ta řada, jo. Bacha na to. Tak já tady zatím rozbiju nějaký šupáky v okolí a... A mezi tím se stáhne řada, nebo se udělá ještě větší? Asi se udělá ještě větší. Já bych to taky tak viděl. Už vím, proč mi to blikalo jak stroboskop. Povídej. Mě vypršela ta Night Vision. Aha, to je ona. Pidži role. A mám Water Gun, Pidži Otoy. A Gust. Celkem v pohodě. Teoreticky mě ten druhý zabil, ale vypadá to v pohodě. Ty to tady nebyl jaký potřeba Quick Attack. No čověče, nechci ti dělat zbytečný iluze, ale myslím, že se ho nenaučí. Asi ne, no. Ale Extreme Speed by mohl. To by bylo fajn. Tak jo. Extreme Speed. Čas na tajnou zbraň. Pojďme. Dvakrát za sebou ho tref, kritický zásahy, přes všechny životy, pojď do něj, Borče. Pojď do něj.
Okej, okay. Twister za 18, jo. Oh, super efektivitka. To by mohlo na dvě rány jít. Tohle vypadá velice nadějně. A jeden život. 90% šance. Je dole. Jodu level 15, 16, 17. Někdo si tady nevypnul XP. A mám první odznak. Jej. Tak je tady někdo vyhodil z jeho vlastního baráku, evidentně. Rip. Počkej. Zastav. Mám pro tebe tady něco pěkného přímo to your face. No a že ty už ten odznak máš, sakra. To yep, se budu muset. Na první pokus. Se budu muset věc snažit. Nice. No. Takhle se to dělá. A dokonce jsem k tomu dostal ještě TMko. Růst. Nebo růst. Růst je fajn, no. Mhm. To je to půlku života. Takže jako, máš co dohánět, ten kdo psal do prvního videa ten komentář, že si máš co učit, tak jako, dobrý. To asi bych neměl připomínat, jak dopadla naše bitva před videem, co? No ne, no. To je zanedbatelný, že jo? To je pravda. To bych tam radši vůbec nedával. No tak já jsem taky nenatáčel, bohužel. Takže můžeme pouze polemizovat o tom, jak to mohlo dopadnout. Já myslím, že všichni víme, jak by to dopadlo. Tak. Všichni dva víme. Jo no. GG. A, takže já bych se možná podíval tady se. Co ty do to? Dobře, ještě se tady podíváme a pak ještě půjdu zkusit jednou toho maníka. Mhm. Tak jestli chceš, tak můžeme na zápas mezi sebou. Mně se dokonce povedlo jakoby si zamknout expení u Geodude a potom jsem si ho znovu odemk, takže jsem dostal 3 levely. Mhm. A tady jsme teďko v nějakých ruinách. Takže bys mi jako dal levely, abych ho šel zabít, jo? Jako, že bys mohli dát zápas a jako já bych tě nechal, že jo, jako ten poslední zápas. Mhm. Jo, jasný, jak jsi je nechával. Jo no, to je jasný, že jo. Jenom mě zajímá, jestli tady v tom náhodou něco není. Třeba nějaký pokeball. Tak se vrátíme kousek zpátky. Já jsem teďkom v těch ruinách. Já jsem taky v ruinách, ale nic jsem tady zatím nenašel. Teď jsem tady potkal Unvo. Unvo level 5. Hej, tady se leze někam dolů. A teďkom jde po mně. Tady slezeš dolů do nějaký divný věci. A je tady unown. Mhm. Přesně, tam jsem teďkom taky. A unown jsem v životě, člověče. On umí jenom jeden to, pokud se dopletu. Hidden power, no. Tady nějaký port zase do nějaký jeskyně. To mě, člověče, to jsem vždycky ve Fire Red, prostě sbíral, abych měl všichni. A to pak bylo, mám kachničku, klíč, no něco, co vypadá jako s. K tomu laštovku a... Jakže se jmenuje tvůj syndakvil? Můj syndakvil? No. Šupák. Šupák, ano. Jako... Tam to nemohlo dopadnout jinak. Já nevím, mám se chytit aspoň Aruna. Tak já jsem se tady dostal do nějaký, tyjo, kejvky, já jsou tady Sanctuary level 8, kdybys nahoru měl zájem. No a jak jsi tam dostal? Tady je takový vchod do podzemí, v takový hlíně. Taký hlíně? Jo, jak jsou tady ty vykopávky, jak normálně přeskočíš plot a dostaneš se do takový... Počkej, ty už jsi zase nahoře, ty už nejseš u Arunu. Já jsem tady, já jsem pořád v těch ruinách. Jak jsou takový ty brikový a chisel stoneový stavby. Tak tam je taky hromada hlíny a v té hlíně je cesta dolů. Tam potkáš Unova a potkáš taky cestu do té kejvky. Máš to? No, jako pokud nechceš, abych chtěl hal, tak moje odpověď bude záporná. Tak jo. A kde seš ty? No já jsem u Krovu. Kráso. Kdeže seš? No... Hele, přijď ke vstupu k těm Unknownům. Ale ke kterému vstupu? Já jsem našel dva. Aha. A teď pravděpodobně najdu třetí. Aha, tak já jsem u jednoho, který byl nejbliž. A teď mě tady někdo vzal
S Vulpixem level 17, nějaký trenér. To je bordel. To je takovej bordel. Jaký bordel? Jsem našel. Jau! Teď jsem tady spadl někam do... Už jsi našel tu kejvku? Ne, myslím, že jsem našel zase tu, v který už jsem byl. A to je normálně to, že to máš zeď na konci, že to vypadá jako slepý, ale na zemi jsou takový ty portály fialový. Tak přesto přejdeš a ono ti to portne. To jsou takový děury, kde spadneš a už se nedostaneš ven. Do toho jsem radši nespad. Jo, já jsem do toho spad. A jak ses dostal ven? No, prošel jsem celý to bludiště. Tam je nějaký bludiště. Nebo ono se to tak jako klikatí u těch anounů. Hej, další věc. Great ball, nice. A další věc. Jej, shellbell, podívejte. Hej, kde jsi to našel? Okamžitě vylez na povrch. Tady jsem vyběh tyho z té jeskyně. Tak... Já myslím, v jaký jeskyně mluvíš. Já jsem tady teďka u vstupu do těch divných věcí. A našel jsem tady pocket centrum nějaký. Co píše hey. Cedule? Já jsem našel obchod. Cedule píše route 32. Tak já se vrátím do té jeskyně. Nevracej se do jeskyně, vrať se na poroch tam, kde jsme úplně začínali. Tam, kde jsou ty divný kadiboudy. Dobře. Ty kameny, že jo? No, jasný. OK, bude to asi chvíli trvat, ale jdu tam. Tak. Teď jsem tady, mimochodem je tady Onyx. Další věc, hele. Podívej. Já nacházím, i když jdu zpátky. Z toho jsem vyhlášený, to já nacházím věci, aniž bych na to potřeboval item finder. Tak. Já jsem se díval, když jsem tě viděl na tom MC Titanu, jak jsi tam vždycky našel takovou hromadu věcí a prostě jdu na výpravu. Já mám pověst, tyjo, že když někdo chce hledat věci, tyjo, tak už jsem mu je vybíral. Nazdar. Jsem tady. Dar, kam teda? Takže asi pojeme tuning, když jsem teďkom přišel. Takže tady to přeskočíš. Tak jsem se vůbec nedošel. Tady máš hromadu hlíny. A to má tady z druhé strany vchod dovnitř. Tady jdeš dolů a tady je ta kejvka. A dej si flash, jo. Centru. Mám zachytat centru a... Jak chceš? Já ho neberu. Judu je lepší. Level 24, tak... Hele, u nich se si chytím. Počkej. Já myslím, že si chceš chytit to. Toho boss propta. Tak pokud to půjde přímo, tak to je bez problému, ne? Jo no. Ale problém je s Onyxem, že má úplně debilní hitbox. Musíš mířit doprostřed. No. Asi budu čekat, že najdu jinýho Onyxa. Zhruba tak tady někam. A nebo víš, co můžeš udělat? Vyhodit svýho Pokémona a dát na ní F-ko. A pokud se tím objeví nahoře v pravém rohu, horním, ten obrázek Onyxe, tak to po něm půjde. Jaký možnost? Nějaká bych tady asi mohl začít bojovat s těma frérama. Takže F-ko, jo. Na něj ukážeš a náš F-ko, když se tím... Onyx, dobrý. Objeví ten obrázek, on do něj půjde. No ale ona je to holka. Tak to je konec. Ty krásy. To je docela seřezal level 23 borec. Ale jako aspoň, že jsou tady takhle vysoký levely. Tam se bude dobře expit. Hej, ale já stejně asi Onyx se do Pokéballu nechytím, ne? Je to možný? Onyx není tak těžký, popravdě. Já nevím, já jsem s ním vždycky docela bojoval. Pokud má studia a dokáže ho stáhnout jednou ranou. Tak to bude celkem v pohodě. Tak schválně několik levelů. Level 18, rollout. A to nechci. Level 18. Onyx bude asi imunní najet, že jo? Ne. To jsou železný Pokémoni. Já především, co bych mohl udělat, abych ho jako efektivněji sundal. Tak především, že bych ho zkusil otrávit svojí pichrou. To je dobrý plán. U Onyxe je dobrý to jenom, že má hodně velkou obranu, ale jinak teda má extrémně málo životu. Takže když ho vezmeš speciální útok, pojde dolů.
Tak co je, trenéry? Dělej něco. Čekám na tvůj další tah. Onyx by taky mohli předělat. Onyx je předělaný v další verzi. Je? Jo. Normálně se staví na ocas a... nesmí se. Je, takhle už neleží na zemi, ale normálně se postaví na ocas, skroutí se jako dby do SK, hlavu má jakoby nad tělem. Vypadá z ústě. Má podobnej teda model jako Steelix, akorát že se staví do toho SK. Tak to se musím podívat. Doporučuju. A jedno video, ve kterém teda jsou ty nejnovější modely. To mi bylo doporučeno a doporučuju to dál. Co ještě má se změnit v příští verzi? A Arcanine bude mít nový model. To jsem myslel, že už je. A ono není. Ne. Vypadá dost libově. Potom... To jsem viděl. Totorail. A jeho vývoje. A potom teda přibývá několik Pokémonů do třetí generace. A tady ten zápas evidentně nikam nevede. Tak myslíš ten můj? Ne, ten čekací s tím trenérem. Čau. Jsem zpátky. Kam půjdem? Hele, já zkusím tady rozbit. Já si půjdu vyhýlovat Pokémony. Mě úplně ten trenér nasekal. Já možná půjdu zkusit toho gym leadera, asi to jsem teda vůbec nepotrénoval, ale aspoň... ale aspoň jsi viděl tady krásný podzim a chtěl jsi s novýho Pokémona. Přesně. Takže to bylo určitě worth it. To je tady nahoře nějaký Smeagol. Teda, Smeargl. Šmeargl. Tak. Level 5. Ha, bal? To jsme tady ani nenašli žádný věci. Swift? Teda já jsem našel věci, no, pravda. Já jsem našel Swift. Jo, dobrý. Ten máš určitě ale taky, že jo? Přesně. Mám k tomu ještě další věci. Jsi náhodou našel něco jako... Great Ball, Shell Ball. Ty jsou venku... Našel jsem Potion. Jo, taky dobrý. Ty jsou venku za jedním východem. Tak doporučuji. A nebo bys mohl najít toho trenéra s tím Vulpixem? Já jsem ztratil. Našel jsem nějaký středisko. Jo? To je pravda, není. A není náhodou vedle vchodu do TSK tam nějaký skytý Pokémon? Já jsem našel Shelbel. To je ono, tam seš přesně. Jo, a jak se to dostanu pryč? Zase potom do jeskyně, ne? A tam ještě jedna věc, na druhé straně. Jo. Jo. Zatím nevidím nic. Jo, tady. Invisibru. Greenball by to měl být. Greenball. Nice. Víš to, člověče, ty? Spod toho. No. Já už jsem úplně mistr teďka v hledání. Jo. Ale já se jako v té jeskyni tak nějak ztratil a obávám se, že najít cestu zpět nebude tak snadný. Goffing se asi nebude počítat jako lítající, co? Goffing? Něco mi říká, že má levitaci. Já vím, ale asi na něj kamenné útoky nebudou super efektiv. To ne. Ajej. Já jsem tady zkusil zautočit, takže když tak umřu a ono mě to hodí do střediska. To je dobrý plán. Hele, na tu tady je. Na tu? Na tu. Na koho? Na tu. Na jakou? Na tu. Na tu. Prostě. Na tam tu. A je to holka, já ji zkusím chytit. A nebo ne. Ups. Tak je z ní level 17, taky dobrý. Rip na tu. Je od má Geoduda. A mám Potion. A ty prům bych si Jezo našel aky. Jo, ten Potion jsem našel. Tak já jdu asi zkusit ještě toho gym leadera. Jo, no, běž na ní. Hej, já vůbec nevím, kde jsem. Ty jsi našel Xetek. To je spousta trenérů, tyjo, tady. Když mě potřeba potrénovat na stadion, tak někde se zastavím. Slowpoke Well, našel jsem Slowpokeovskou studnu. Nice, já jsem teďko našel ten Awakening. Co mi říkáš, že jsem ti v patách?
Jo, já jsem asi našel, Route bohužel, 33. já jsem asi našel další město, ale to jsem nechtěl, já potřebuji totiž. Hej, pamatuješ si cestu zpátky? Tak trochu. Tak mi pomůžeš najít. Akorát nevím, kde seš ty. No, to já taky ne. Tak zkus najít nějakou tu. Nějakou cedulku. Hele, počkej. Slowpoke, well. Už jsem ti ve stopách. Tak stůj. Nazdar. Dar, jdem najít Tak. cestu, postavit cestu zpět. Jasný, jdem na gym leader. Jsi na něj našlapaný? No jasný. Jsi na to ready? Kde seš? Pojď do něj! Dáma. Já běhám. Pravděpodobně vidíš jenom moji siluetu a já jsem už tak o 3 vteřiny dál. Ale, aprikorny. Jsou ony, ty už jsem pobral. Nice. Já už taky. Hele, není tady něco? He. Jenom špatně postavený. Jo, nějaký amatér to stavil. Jo, Nějaký no, nějaký Ukrajinci. Ty buildři, jo. Tak jaká je strategie teďkon? Na gym leadera. No. Pošlu tam vlaštovku. Ta rozbije jeho vlaštovku. A potom pošlu kapitána koule. Tam, tady ten pokémon už jsem měl? Jop. To zní jako dobrý plán. Evidentně taky, kde seš? A teď jsem šel, tady jsem. I, Jakoby no, zpátky. To mi pomohlo. Ano. Teď vidím pořád ten pokeball, ale jsem tady jakoby na druhé straně toho jezera. Jakýho jezera? Tak ty tam voda, ne? Jak je to jezero, ne? Nazdar. Tady jsem. Dar. Tak já běžím, ale nebudu se zastavovat. Tyjo. Teď zatočím kolem Sečrua. Teď zatočím kolem Frajera s Vulpixem. Frajera s Vulpixem bych mohl rozbít. Ty jsi ho ještě nerozbil? Ten byl docela easy. Já vím no, hlavně pro mýho kamennýho vola. Přesně. Pro Captain Koule. Captain. Tak. Tady nahoru. A se venku. Přesně. A jdu fandit. Pojď fandit. Zjistím, jaká je tam fronta a jaký jsou davy, jaký jsou fanoušci. OK, OK. Jestli vůbec má cenu tam chodit. Jestli to bude nějaký měkký dav, tyjo, co tam fandí, tak to ani nemá smysl. Musíš tam když tak rozleskávat. Jasný. Takový ten a řekněte G. A je tady jenom jeden, tak vypadá. Právě mu umřel Pokémon. To je a dobře. Má Quilla u level 16. Dává toho druhýho už. Jinak tady nikdo není ve frontě. By se taky mohli zkusit. Řekněte G! Řekněte I! Řekněte ty! Get wrecked! A teda, fire. tak fajn. Já bych se zase mohl loknout ty XPčka. Můžeš. No. Já jsem to loknul, takže z toho judu dostal 3 levely, takže... Pokud ne, potom nedostaneš ty nějakou hlášku při přihlášení, jste zabanoval, tak myslím, že bych to moc nějak extra neřešil. Jo, ale tak já nevidím úplně nějaký velký Ty myslíš problém v t... gymu? Já Jo? už tě vidím. Nevidím nějaký velký problém v tom, že si nechá. Wow, they get fire! Jde na a jde něj! na něj. Wow! Tak jo. Ber ho. Zkusíme quick attackem pro začátek. Já ti když tak to podržím místo ve frontě, kde bys ve to frontě, no. Druhý pokus. Velmi promyšlená strategie. Vlaštovka dává extrémně silný úder. Druhý pitch absolutně netuší. Vůbec neví. Uvede level, níž se to projevuje. O! A najednou Kastly se objevuje. To je tvůj? Ne. To je asi někdo neviditelný. Machej šupák. Jo no. Tak fajn, první je pryč. První Pokémon dole, druhá půlka zápas právě začíná. On má jenom dva. Jo. To je pohoda. To je první stadion teprve. Tak a teďka přichází legenda. Teďka přichází Captain Koule!
Rostletkat? Au. Ta rána! Masivní damage. Captain Cole předvádí farašku, proč je nejlepší? Jej! Myslím si, že se ukázaly moje dlouhé přípravy a zkušenosti. $1,560. Za headpatch, růst. No je to tam. Paráda. Hurá, hurá, hurá. Tak můžeme pokračovat příště do dalšího města. Já myslím, že tady to už zapíchneme, že tohle video má tak 40. Já myslím, že tohle je ideální místo, tyjo, kde bychom to mohli zapíchnout. Úplně bez stresu, tyjo. Souhlasíš? Jo, se opravdu stáváme vedle Faulknera. Se tady vyfotíme, tyjo. Borec absolutně netušil. Vůbec nevěděl. Máme z toho Jimmy, teda BJ. Vytáhneme si oba znaky, počkej. Pořádně mu to nacpí do obličeje, tyjo. Teď to budeme prodávat. Tak, že tohle by teda bylo všechno pro tady tu epizodu. Pokud se vám líbilo, můžete zanechat like, pokud chcete vidět víc, můžete odbírat. Jinak, na shledanou. Bye.